X-Guard je v tom, že jedna moje nožka kontroluje jeho koleno. Moje druhá nožka kontroluje jeho kyčel, případně můžu jít a dávat si až holeň na jeho hamstring a používat šlapku zase v jeho třísle. Svýma rukama můžu mít tady okontrolovanou nohu nad svým ramenem. Pokud držím jeho nohu u svého ramene, mám rukou nad jeho jablíčkem. Se snažím své zadní koleno přiklápět do jeho hamstringu, aby to byla zase věc, kdy potřebuji jít a toho soupeře si načutávat. Nejsnadnější, jak se samozřejmě dostat do toho X-Guardu, je právě, že si můžu dělat jenom shin to shin, okontrolovat si jeho kolenní jamku, druhou rukou mu ty kolena rozvírám, padám dovnitř a nabírám si klasický single X. Většinou reakce lidí je samozřejmě začne zhazovat tu patu. Pokud něj hezky ještě chytne tu nožku a já ji nedokážu vracet zpátky, tak samozřejmě vykopávám. Nožka sjíždí a já si vracím nožky dovnitř. Nejjednodušší, co je, jenom že si střihnu svýma nohama. Já si svoji spodní nožku spustím trošku níž. Ten X-Guard nám hlavně slouží k tomu, že já potřebuju toho soupeře zdisbalancovat. Když mám ty nožky, tak si ho rozťukávám, aby se ke mně nevracel a měl roztažený nohy, jasný. Já v momentě, kdy ho mám rozťuknutýho, má trošku ztracený balanc, tak já si jednou nožkou sjedu níž a jenom prostřihnu. Jak prostřihnu, můžu buď tu vnitřní nožku začít schovávat, pomocí gripů se nechat vynášet a začít pasovat,